Archeologové v Podkrkonošské Jilemnici objevili zbytky gotického kostela svaté Alžběty. Jeho přesná poloha a stáří bylo dlouho neznámé. Teď se zjistilo, že byl postaven ve 14. století a je tak nejstarší doloženou zděnou stavbou ve městě. Zanikl po požáru v roce 1788. Tady třeba. Já si myslím, že tohle všechno bude z té doby, když ta stavba tady hořela. Nenápadný zahradní domek v zámeckém parku ukrýval cenný nález, kamennou zeď s gotickými prvky. Díky ní archeologové zjistili, že jde o někdejší presbytář kostela. Později odkryli i jeho základy. Před průčelím zahradního domu jsme objevili severní zeď lodi, která měla šířku 150 cm a pokračovala zatím cestu neznámo kam do prostoru zámeckého parku. Podoba kostela je známá jen z několika dobových maleb. Byli v něm pohřbíváni majitelé panství, Valdštejnové a Harantové z Polžic a Bezdružic, včetně potomků nejznámějšího člena rodu, Krištofa Haranta, popraveného po bitvě na Bílé hoře. Je pravděpodobné tedy, že tady našel místo posledního odpočinku Jan Vilém Harant z Polžic a Bezdružic, nejstarší syn Krištofův, a zcela bezpečně tady byl pochován také jeho vnuk Krištof. Kromě základů a kamenných zdí archeologové objevili i zbytky zřejmě barokní kostnice. Toto jsou kosti, lidské kosti, které se do země dostaly až po požáru kostela v roce 1788 a podle toho, že jsou ožehlé, je velmi pravděpodobné, že se původně nacházely jako instalace v té pohřební kapli v kostele. Archeologický výzkum potrvá do konce tohoto týdne.